Dobrý den, vážení diváci. Kdo dostal cenu za práci se zdravotně postiženými a jaké je nové muzeum olomouckých tvarůžků? To vám nabídne náš dnešní magazín. Občanské sdružení Ryzáček získalo cenu hejtmana Olomouckého kraje za rok 2013 za práci ve prospěch osob se zdravotním postižením. Sdružení sídlí ve Vyšehorkách u Mohelnice a zabývá se hyporehabilitací. My jsme hodně byli překvapeni, ale hodně si i té ceny vážíme. Řekla bych, že pro celý tým občanského sdružení Ryzáček je to zase taková nová podpora a zase něco, co nás vede k tomu pokračovat v tom, co děláme pro postižené. Hypoterapie je přirozená léčebná metoda pro klienty s pohybovými poruchami. Člověk při ní sedí nebo leží na hřbetu koně. Při koňské chůzi vznikají impulzy, které se přenáší postiženému do mozku. Aktivuje se tak jeho nervový systém a následně i svalstvo. Dochází ke zlepšení koordinace, rovnováhy a pohyblivosti. Děláme hypoterapie pro malé děti, ale i mládež a potom aktivity s využitím koní, které jsou určeny hlavně pro děti se sociálními nebo mentálním znevýhodněním. I seniori k nám mohou přijít na ty aktivity s využitím koní. V Ryzáčku si třeba velmi považují úspěchu, ke kterému došlo u desetileté dívky. Její rodiče přitom hypoterapii moc nevěřili, vozili ji hlavně dívat se na koně. Byla od narození na vozičku a po podstatě 3 až 4 měsících, kdy začala poctivě chodit, se mohla postavit na nohy. Není to, že by úplně chodila, ale už dokáže třeba se opřít o stůl a udělat pár kroků. Kontakt se zvířetem a pohyb venku v přírodě působí blahodárně i na lidskou psychiku. A jak se na hypoterapii dívá podle zkušeností lidí z Ryzáčku současná klasická medicína? Bohužel musím říct, že spoustu lékařů je proti hypoterapii skeptických, ale najdou se už i takoví, kteří ví a mají to vyzkoušeno, že hypoterapie pomáhá. Hypoterapie sama o sobě není uznávanou metodou lékařskou, takže není ani hrazena z pojištění. V Ryzáčku provedou ročně přes 300 hypoterapií. Mají na 50 stálých klientů, kteří k ním jezdí pravidelně celý rok. K tomu pořádají i naučné programy pro děti. Kdo by neznal slavné olomoucké tvarůžky? V Lošticích na Olomoucku, kde se vyrábí, teď mají nové muzeum. Z brusu nové muzejní expozice zabírají sklepení, přízemí i první patro. Nahradili dřívější muzeum, které tady firma dělající tvarůžky zřídila v roce 1994. Tehdy to bylo uděláno ve svatém nadšení a amatérsky. No a my jsme se rozhodli, že využijeme tady tuto budovu k tomu, aby jsme udělali muzeum, který by mělo podle našeho názoru odpovídat 21. století. První písemné zmínky o tvarůžkách na Hané pochází už z 15. století. Jejich legendární výrobu tady v Lošticích založila rodina Veselsova roku 1876. Dobové fotografie dokládají, jak se tehdy dělali. Na té první je pleskání rukama, kdy se stiskem dlaní vyrobil tvarůžek. Tvarůžek se vzal, dal se sušit po 3 dnech. Se dal do vody nebo do syrovátky, opláchl se, pak se dali do bedny, tam začali zrát, dostali mas, neopakovatelnou vůni tvarušku a pak se skládali do štosu nad sebe a tak už putovali k zákazníkovi. Zmapována je tady celá historie tvarůžků, nechybí moderní interaktivní prvky. Řadu věcí si mohou návštěvníci sami vyzkoušet. Trenažér, šlapání tvarohu, kolik byste si udělal peněz za směnu. Můžete zkusit klapačku, jak se vlastně formovala tvarůžek pomocí takového jednoduchého dřevěného nástroje. V dílně expediční si zkusit bedinku, jak se balily tvarůžky. K vidění je i projekce filmů o tvarůžkách či ukázky současné výroby. Ten závěr je taková tichá bilance 25 let od restitucí, kdy ti dnešní majitelé převzali vlastně zdevastovaný objekt a podařilo se jim z něho udělat tu fabriku, která tady dneska je. Ročně tady vyrobí přes 2000 tun vyhledávané aromatické pochoutky. Zdejší tvarůžky jsou coby originální produkt, chráněny certifikátem Evropské unie a evropské peníze přispěly prostřednictvím regionálního operačního programu Střední Morava i na rekonstrukci muzea. Dostali jsme příslib 50%. Ze 14 milionů takový byl rozpočet. Celá ta
záležitost, včetně projektu expozice, který už není pod dotací, ještě 5 milionů k tomu musíme přidat. Tohle muzeum má ještě jednu kuriozitu. To, co vidíte, můžete nakonec i ochutnat. Expozice totiž ústí do firemní tvaruškové prodejny. A to je všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji na viděnou.